Ahoj přátelé, já vás vítám. A dneska už máme 37. Ano, a dneska pro vás natočíme vlog. Tady máme Teresku. Tereska jde hrát na kytaru. Ahoj. Ahoj. A tady máme? Anu. Anu ořezává tušky, protože jde malovat, viď? Kačenka je ještě v posteli, to už stává. A jde se nasnídat. A táta teda taky ještě v posteli. Ten dneska jde do práce, tak bohužel ve vlogu ho moc neuvidíte. Tak. A jdeme na to, co nám zahraješ ty? Wendy Regentropfen, takže se připrav. Perfektně. Takže jdeme dál opakovat. A co nám dělá naše Anna teda? Ukaž nám to, co kreslíš. Aha, jo, to je nějaká duha, viď? Super, tak vám potom ukážeš, to bude hotový, jo? Přátelé, podívejte se, to je náš přehoz z ložnice. My ho moc nepoužíváme, tak jsme si říkali, že ho dáme sem zatím. Aspoň to je tak chlupatý, vždycky, když se to rozloží, tak je to taky příjemný, že? Ještě tomu chybí, na každé straně 10 cm, no. To já si to vždycky ten obrus dávám holkám, když tady jí, nebo tak, aby to nebylo úplně zaděláno, to? A dobrý, viď? Super, dneska můžeme zase chillovat tady, no. Veď, Edy, to je díky tobě, takový bordel tady všude, no. Tak, přátelé, my se dneska koukáme na film, ano. Je to teda seriál Netflixový. Kačenka a naše Anna si hrajou v Playmobil místnosti, já vám ukážu. Tady spí náš Edy. Takže tady jsou holky, ty jsi hrál s Playmobilem, viď? A stojí na mocnici, takovou rozšířenou. S McDonaldem. Oh, McDonald's, no přišlo, super, viď? Já si budu to dát. Mami, budeme dát to. Pustili jsme se do cvičení, máme tady madrace, ano. Zkoušeli jsme udělat stojku s Kačkou a s Anou. A Kačenka vám ukáže, jak mi pro vás. Zatím ještě stále umí na jednu nohu. A co musíme zase? No, Kačka se musí trošku rozcvičit, viď? Pak vám ukáže Anička, viď? Co? A tak jim to učím redu. Jasně. Dobře, můžeš? Jo. Takže vypadá to docela dobře, no, si myslím, no. No na to, že jsem to nedělala, padl. No, ty jsi asi zkoušela oni taky jednou, tak nějak. No, tak jsem ho udělala trochu a bylo to na posteli, takže. Ano. Takže tak. Ale dobrý, musíme trénovat každý den teďka o prázdninách. Ukaž ty, tak umíš. Ještě ukážu já pro vás. Tak takže přátelé, jdeme na procházku. Ano. Jestli jste si všimli, že mám tady novou mikinu, to je Kačenky. My tady na vesnici jsme se rozhodli jako trošičku střídat oblečení. Aby jsme ušetřili nějaký ty eura, veď. Ty jsi si koupila už před. Bane. To ne, to byla sranda. Ne? Ale ona dole nebyla žádná, pověšená moje, jsme se vzala Kačku. Tak pojď a zavřete, jo, Kačenky. Jdeme na to. Konečně přestalo pršet, ještě je vidět, tak jdeme ven. Takže přátelé, jsme akorát tady na kurtech u nás a právě přemýšlím, jak to tady funguje. Ofotili jsme si časy, je to tady vlastně všechno otevřený. A odfotili jsme si časy, jestli by třeba Kačenka nemohla trénovat třeba aspoň jednou týdně. Protože to je přímo u nás, mohla by si zajít pěšky nebo na kole si zajet jenom. Je vlastně hřiště tady dole jedno. Tady je takhle potu zeď, že se dá trénovat. To už je tak v horším stavu. Jako kdyby to téměř nikdo neužíval. Protože tady koukáme, že jsou i jako pěšky dole zarostlý. Že se o to nikdo pořádně nestará. A pak nahoře jsou jako by dva ještě kurty. To vám ještě ukážeme. Ale půjdeme se sem teda zeptat, no.
Chceš ještě malinu? Mhm. Čeká tě utrnu ještě. Ups. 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 Tak a takhle po těch schůdkách se jde nahoru teda. A tam jsou další dva ty kurty. Tak mi nespadneš dolů. Je to tady teda jako docela ve špatném stavu. Jako kdyby to ani nefungovalo. A jsme nahoře. Takhle vlastně vypadají ty kurty další dva. A tady je takový zázemí. Přepravky s pivama a limonádama. Myslím, že to tady jako teda funguje. Nevím, no. Stolečky. Tady se vlastně můžete koukat. No. Uvidíme, zeptáme se. A uvidíme, no. Veď, Kači. Jsme na borůvkách, přátelé. Podívejte, kolik jich tady máme. Oni totiž tady u nás vykáceli kousek lesa. Ano. Tam už zase jsou stromky. A ty borůvky tady zůstaly. Ano. Já si beru domů. No. Tady vlastně jsme trhali ty maliny. Vánoční hvězda. Tak jdeme. Ahoj přátelé, následující den, teda 31.7. A my jsme akorát dorazili s tatínkem z Kauflandu. Ano, koupili jsme teda samozřejmě jídlo. A kromě jídla, přátelé, jsme koupili tu vestičku plovací pro naší Aničku. Ona je pouze do 20 kilo, nebo do 19. Jo, tady, 11 až 19 kilo. Takže tady se už jsme ji nebrali. Ale my teďka pojedeme vlastně na Hrachlovsky, na přehradu, tak jsem si říkala, že ji vememe tu vesičku. Protože to je takový vlastně, že se vám to nemůže svléci pro naši malou. Ano. A jinak Kačenka, když jsme jeli z Kauflandu, tak jsme se zastavili i u zubaře. Protože Kačenka měla termín, to je 15.15 a už má teda ty rovnátka. Jak jsem říkala, jsou to takový ty klasický rovnátka na všechny zuby s těma kamínkama, ale jsou to takový jako menší rovnátka, já vám potom ukážu. Tady máme Eddieho, tátu, Kačku, vyndáváme nákupy. A kostičku, no odevři to a dej mu jeden, ať je hodnej. Ne, ne, tu nedá, tuto bude. Tudle. Tudle prý. Tak jo. Já to dám. Ani. Tak to taky se otevřu. Máme spoustu jídla. A ti už nevím, kolik jsme platili. Asi 250, táto. 270. Eri, sedni. Eri. Eri. Tak, tady máme Kačku. A Kačka vám chce ukázat ty rovnátka. No, je to teda takový jaká jako destička se dá říct, nejsou to přímo rovnátka. Ano. Okay. A ukaž mi, kde ti to vyplňuje ten zub. Čekaj, takhle jsem dáš, takže tohle to. Ano, tohle ty dvě místa. Ono to vlastně vyjde mezi ten zub. To by si mohla potom ukázat, veď, že to vlastně nasadíš. A ono to tady není moc vidět, když to Kačka nasadí, veď. A říkala doktorka, že to nemáš nosit kdy? Kdy se jí. Křídle. A nebo kdy se dělá sport. Aha, ano. A hlavně se to má nosit vždycky večer. Ano, v noci. Mm-hmm. Přes noc. Takhle vypadá na ty rovnátka krabička. Kačka si mohla vybrat ze třech barev.